Vím, že teď vyšel nějaký ten update s tou betou, ale to samozřejmě ještě není nějakým způsobem implikovaný, jenom se to testuje. Takže MVP, kdyby MVP, takhle vypadal matchmaking. Under one. Po tom updateu, každá under, hra. Under, under, close under, close under. Under dead. Tak. Není důvod pak hrát něco jako face. Wow, he's cheating, I think. Takže děkuji Šubachovi, Fragdimovi, potom Havranovi, Ondrosovi, Kamilkovi, Zufovi, Loupákovi, Enixovi, Voliverovi, Nomašovi, Surovi, Adamovi a Zufovi. Děkuji moc všem a budu rád, že dáte odběr, pokud ještě odběr nemáte. A zapněte si zvoneček, protože málo z vás má zaplý zvoneček. Jo, tady máme teď další videjko a dneska tady máme další matchmaking na globálu. Opět jako vždycky znáte, že to hraju, abych prostě zůstal na globálu. Tedy podle mě i když prohraju, tak bych tam měl zůstat, minule jsme myslím vyhráli. Budeme samozřejmě jenom doufat, aby tady nebyly číči v té hře, abychom si tu hru aspoň co nejvíc užili. A to je pointa teda tady toho videa. Každopádně už od nich jeden lívnul, to teď v tomhle případě bych teď hello boys, zrušil ten match. Hello, hello team, I'm play con. Ok, ale vypadá to, že jako my nemuseli cheatovat. It's all middle guys, I think, because no one. Come down. Flash, right? Oh, yeah, top, mid, mid, top mid, top mid, boxes. Nice, nice, beat that up. Nice. Okay, no, tak se mi tam trošku jako po... All is life, good job guys. Položil takzvaně. Tenhle Crozer jinak používám samozřejmě, asi jste si všimli. Takový for fun Crozer teď a z nějakého důvodu mi... Už jsem ho používal před nějakou dobou a prostě z nějakého důvodu se s ním prostě posílají fakt dobře. Protože to jako kdyby tečka si představte, takže na tapy ideální. Ale já nemůžu sprayovat s tečkou, tak prostě jsem k tomu přijel takovýhle v okraje kolem. Proč ne, že? Funguje to. Co to vypadá opět jak nějaký beginner. Nebo troll prostě, tak... OK. Zatím nepřijde, že by někdo cheatoval a ty od nás docela se snaží, tak by... Finally there is a game with no cheaters. Oh my god, nice. Nice. Trošku jsem vyfnul, ale tak dobře dopadlo. Palace, jsem watching Palace. Nice. One dead. I'm watching Palace. Kon. Thank you. Okay, nice. Okay, to taky nebyl úplně nejhezčí spray. Já jsem se dneska moc nevyspoval poslední dny, takže... Jsem se bál, že to bude fakt špatný. Ale jako drop. Blue drop to him, yeah. Okay. Ale to jsem hrál právě Valorant, že jsem si to vyzkoušel, jestli mi to jde nebo ne. Totálně jsem mi zničil to Valorant, tu ranka prosím. Takže... Track. He's jumping from palace, okay. Yeah, yeah, yeah. Vole! Calm down. White box, white box. Boxes, boxes. I can flash, I can flash me. Moink, okay. Nice. Good job. Spray jste neviděli zase. Ok, zatím jako hrajem prostě všichni a od nich nic moc, takže... How dare you? Když to takhle bude pokračovat, tak užívám si tu hru, jsou friendly, nikdo necheatuje. Kdyby takhle pro každý matchmaking, bylo by to skvělý. Vím, že teď vyšel nějaký ten update s tou betou, ale to samozřejmě ještě není nějakým způsobem implikovaný, jenom se to testuje. Takže kdyby takhle vypadal matchmaking, under one. Po tom updateu, každá under, hra. Under, under, close under, close under. Under dead. Tak. Není důvod pak hrát něco jako face. Wow, he's cheating, I think. Nice, chip. Can I have up? Sure. One wait, bench. He killed him, just wait, just wait. Default. Last on 20 is mid, nice. Nice. Good job, man, good job. Huh! Tyhle, tohle je fakt skvělá hra, já si tu hru užívám prostě. Okay, drop for yellow. To je úplně jako, tak friendly lidi, nikdo necheatuje, totálně dominujem, to jsem úplně součást toho, ale 10-1 mám ty velký, nádhera. Flash A? A auto je, auto je. Je rush. Oh no, tak to jsem nesil. Ty byla ten guy, ale zničí. Tetris, Tetris. Okay, nice. Bomb down. Through the smoke. Nice. I think one match maybe. Yeah. Hey, nice. Bro. Easy. I told you to come with me. One go, window. Jungle. Nice try. Ty vole, he's 1 HP.
Stairs. Ty vole. One is default, no. Nice shot, but... Okay, good call. To poslal tomu týpkovi. Dead? One shot, one shot. Ne. Minus 9. Nice. Ale 4, wait, tenhle guy, tenhle guy má 18-7 a má 69 ADR. Can smoke middle or smoke window? Firebox, scout and one jungle. Low HP firebox. One is shirt. Dead. Thanks for the kill. Lol. Short. Go blue, purple. Nice. Lol. Fuck, nečekal tady týpka, tak taky nečekal. Stuck, Andrew. Nice. Window. In front of kitchen, he's low. Nice. He had an AWP? Oh shit. Thanks. CT. Okay, I'm flashing for this. Nice. Tak co, ubral jsem mu? Neubral. What is this molly, bro? I'm done. What the hell? One okay. Killed. Yes. Probably one CT. Oh. What the fuck? Ne, asi tak, no. Oh, nice try. It was a minus 77. Backside dead. Short. Low HP short, half HP. Ah, fuck. Okay, I'm gonna... Two flashing. Truck and backside. Oh, come on, no fucking what? I'm shit at this game. CT one, I think. Dead CT. Nice. Splashing. Plus maybe. Second CT. Maybe. Nice. Did someone see that? Yeah, sorry. Fucking what? Oh, he's short pushing up. Fuck, minus 40. Jungle. What? I think that's not Jackal, not Jackal. CT, last CT. 10 seconds, you get a plant. SK. Nice, good job, guys. Tak tenhle guy vypadal trošku suspicious, viděli jste to na konci? Ten konec, viděli jste to? Thank you, guys. Vypadal to dost suspicious, takže od nich podle mě necheatovali, nebo jestli cheatovali tak jako... Tak jemně, takový legit cheating, že se to nedalo poznat. A od nás jako těžko říct, no, protože tyhle gávy fakt nikdy nic nedávali, přišlo, že když jsme spektivě těch hráli hrozně. A přitom jsou mnohem lepší než já, to jsem nehrál úplně špatně, přišlo. Každopádně vyhráli jsme, to je podstatný, tedy znamená to, že určitě jsem nederanknul, takže jsem stále na globálu, tedy uvidíme se tak za 14 dní u nějakého dalšího videa z Global Matchmakingu, aby mi ten rank zůstal. Tak jo, mějte se, užijte se a ahoj.